No, jede tam k němu ten Crusher. To je někdo. Jo, tamhle, No, zádu. kus to byl. CSD, Miller, Killer, CZ. Já myslím, že byl poslední živej a že už ne... No, ještě by mohl chvíli má hodně. Se mi narodí do zad, ty vole, možná. Je celkem nerad. Já jsem tady u Brodina. A tady Číňo. Je tady. Jo, má na, je tam. Má na tom, Machal, má... No, to je ten kanonovej, jo. No. Střílej, no, Brodine. Já ho jenom otáčím, protože on je ještě hajnej. Ne, kurva, on je... Ježiš, já jsem se převrátil. On je zajel. Dobrý, teď už dostal hodně. On už hoří, ty běž pitpe. Já mám zajetý, jo. No, dodělejte, já mám zakopce. Já jsem se převrátil. Počkejte, a ty tam... Je živej. Už ne. Už ne. Ty vole, hrabu nožíčka mám. Ty se ještě opravdu. Ten má ještě hodně bodů, ten ještě má. No mohl by. Ale na kávečka nemá. Je tady znova. Střílí po druhý dynově, on ho hned vypnul, ty va. To já mám pešek. Aj se stůj, ty vole, nezběhej. Larku, pracuj tam. Počkej, ty vole, kde je? Kdybych zůstal, kde jsem byl, tak jsi dolů, projel. Jsi dolů ze spawnu. Otočte mě někdo. Počkej, já musím pomstit tady do rodina. Isten, könnyű.